Mohli legendární draci opravdu vyplivovat oheň a vypouštět kouř? Střetávaly se primitivní malajské kmeny s přežívajícím druhem dinosaurů? Obývají neprostupné sumatranské pralesy gigantičtí ještěři s chobotem? Jaké obrovské zvíře zanechalo tak mohutnou stopu v amazonské džungli? Pátrejme po odpovědích na tyto vzrušující otazníky a pokusme se poodhalit skrytá tajemství naší planety. Říše živočichů není rozhodně popsána tak důkladně, jak se všeobecně soudí. Ozývají se dokonce hlasy, že neznámých zvířat je možná daleko více než těch, která věda již dokázala zařadit. A nemusí jít vždy jen o hmyz, anebo o nejmenší představitele daného druhu. I veliká, mnohdy až gigantická zvířata mohou úspěšně unikat pozornosti zoologů, pokud obývají lidem těžce přístupný terén, anebo pokud prostředí, v němž žijí, skýtá množství dokonalých úkrytů a snadnou obživu. Jak v roce 1986 spočetl kryptozoolog Bernard Heuvelmans, žije na naší planetě asi 140 druhů neznámých zvířat. O nichž sice máme podrobné zprávy od cestovatelů a mnoho svědectví od místních obyvatel, ale pro jejichž existenci stále chybějí rozhodující důkazy. Téměř v každém čínském chrámu nalezneme sochy a obrazy draků. Podle starých letopisů ale nebyla tato neobyčejná stvoření stělesněním bohů, ale spíše velmi neobvyklými a vzácně se vyskytujícími zvířaty. Jak jinak vysvětlit, že čínští ranhojiči doporučovali používat dračí krev, tuk, mozek a sliny jako medicínu? Kroniky dokonce hovoří o rodinách, které chovaly draky pro potřeby císařského dvora, aby je panovníci při zvláštních příležitostech mohli zapřahat do svých kočárů. A to jistě nebyla důstojná role pro vznešené božstvo. Draci, jak vyprávějí legendy, vypouštěli z nozder oblaka dýmu a s tlamy jim šlehaly plameny. Právě pro tuto neobvyklou vlastnost jsou považováni za ryze pohádková stvoření a věda se jimi odmítá zabývat. Zcela přehlédnuta přitom zůstala hromádka podezřelých skutečností. Některé druhy hmyzu a ryb bez problémů září do tmy studeným světlem, dovedou útočníka ochromit elektrickým výbojem a dokonce bohatě srší jiskrami. Pověstné zívání hrochů, kteří žijí v podobném prostředí a požívají shodnou potravu jako mnozí dinosauři, není ničím jiným než vypouštěním značného množství plynu vznikajícího při trávení. Srovnáme-li tato zdánlivě nesourodá fakta do jedné linie, zjistíme, že pod rouškou hrůzostrašného oheň vyplivujícího draka se možná skrýval druh ještěra, v jehož zažívacím traktu se rozkladem potravy vyvíjel lehce vznětlivý plyn. Ten podobně jako u hrochů unikal z útrob zvířete hrtanem do tlamy, kde se hromadil jako v zásobníku, a při mohutném vydechnutí vycházel nozdrami v podobě oblaku dýmu anebo schořel plamenem při kontaktu s kyslíkem. Primitivní kmeny obývající pralesy Malajzie, Sumatry a sousedních ostrovů vyprávějí o jiných podivuhodných zvířatech. Na hladině odlehlých lidmi jen zřídka obývaných jezer lze prý kromě nebezpečných a nesmírně žravých krokodýlů zahlédnout jakási monstra, jak spásají nánosy vodních trav.
Nad vodou se tyčí jen dlouhá šíje ukončená malou hlavou, zatímco tělo zůstává ponořeno. Jeho délku není možné spolehlivě určit. Domorodci přiznávají, že nikdy neviděli zvíře celé a domnívají se, že ani nedokáže vylézt z vody. Jeho trup se prý totiž směrem dolů rozšiřuje. Pátrali jsme po dalších podrobnostech a objevili hned několik důkazů. Etnograf Stuart Wavell nahrával písně kmene Semelajů, žijících v okolí jezera Tasek Bera v Malajzii. Při práci na břehu zaslechl, jak se nad hladinou nese záhadný řev. Byl to ohlušující skřek, ostrý a pronikavý jako zvuk beraního rohu, hlas vydávaný slonem i štěkot mořského lva dohromady. Domorodci potvrdili, že právě takto se ozývá Naga. A když jim Wavell později nakreslil obrázek dinosaura, byli překvapeni, jak cizinec dokázal přesně vystihnout podobu zvířete, které nikdy neviděl. Stopu Nagy jsme nalezli také na indonéském ostrově Nias. Některé vesnice jsou zde vybudovány na troskách prastaré megalitické kultury. V dlouhých dlážděných chodnících jsou dnes zazděny i letité kamenné skulptury zobrazující život vesničanů. Mezi jednotlivými výjevy se zachovala i vyobrazení neznámého zvířete, které přesně odpovídá popisu Nagy. Živočich se často nachází ve společnosti krokodýla, což zřejmě naznačuje, že jeho domovem je voda. Na Niasu ovšem nejsou tak rozsáhlé močály a jezera, aby v nich mohla žít populace velkých ještěrů. Předkové dnešních obyvatel ostrova museli tedy Nagu pozorovat v blízkosti svých původních sídel a její uctívání přenesli i do nových domovů. Na Sumatře byl v 11. století zhotoven reliéf boha Višny, po jehož boku stojí dva mohutní dinosauři. Těla ještěrů jsou zobrazena poměrně přesně, ale dlouhý krk je ukončen téměř neznatelnou hlavou smotanou do klubíčka. Vysvětlení této nesrovnalosti nabízí jeden z posledních objevů. Podle něj měli sauropodní dinosauři své malé hlavy ukončeny krátkými choboty, jimiž si, podobně jako dnes sloni, pomáhali schrnovat listí a větve. Na jihu Peru, poblíž pověstné planiny Nazca, bylo nalezeno více než 14 000 andezitových kamenů pokrytých rytinami. Několik stovek z nich představuje dinosaury a jiná údajně dávno vyhynulá zvířata. Stáří této svérázné obrázkové encyklopedie je odhadováno na 8 až 10 000 let. Odkud tehdy čerpali její autoři své informace? Kresby se totiž vyznačují neobyčejnou přesností. Toto je dnešní vědecky podložená rekonstrukce podoby triceratopse. Tento rohatý býložravec žil ve svrchní křídě a zmizel z povrchu naší planety před 65 miliony let. Přesto je na rytinách zobrazen naprosto věrně. Jak je to možné? Dokázali lidé již před 10 000 lety z náhodných nálezů kostí vydedukovat podobu těchto zvířat? A nebo se s nimi setkávali tváří v tvář? Neuvěřitelnou domněnku o možném přežití dinosaurů až do historických dob podporují i rytiny, na nichž se objevují lidé a ještěři dohromady. Kamenná knihovna v Peru není ale jedinou překvapivou stopou v našem pátrání. Na mnoha místech světa byla objevena další vyobrazení neznámých zvířat. Nepřipomínají dlouhokrcí tvorové z této kamenné stely vystavené v Louvru nám dobře známé sauropodní dinosaury? A jaké tajemné zvíře bylo předlohou Siruše, nalezeného na bráně bohyně Ištar v Babylonu? Proč indiáni z Ekvádoru zdobí své tkaniny obrázkem pravěkých ještěrů, s nimiž se prý setkávali v džunglích? Řadu vzrušujících otázek rozšířily i nálezy z dob starého Egypta. Když v polovině 5. století před naším letopočtem přicestoval do země na Nilu proslulý historik a badatel Herodot, mohl si na několika místech prohlédnout kosterní zbytky neznámého tvora. Egypťané mu podrobně popsali jeho vzhled, který podle našich dnešních výzkumů odpovídá podobě ptakoještěra jménem Ramphorhynchus. Vědci, kteří se jinak Herodotovým dílem s chutí ohánějí na každém kroku a považují jej za naprosto seriózní zdroj informací, ponechávají tuto zprávu bez povšimnutí.
ale v egyptském muzeu v Káhiře si lze prohlédnout sbírku papyrů zobrazujících Egypťany ve společenství okřídlených ještěrů. Je to pouze náhoda? Už od dob Marca Pola kolovala po Evropě pověst, že na jižní polokouli žijí ptáci vysocí více než 3 metry. Přírodovědec Alfred Grandidier jako první vykopal na Madagaskaru kompletní kostru jednoho z těchto obrů. Pták dostal jméno Eopyornis a vědci usoudili, že vyhynul před 200 lety. Jenže Mahafáliové jej prý lovili ještě v první polovině tohoto století. Je to vůbec možné? Mohli někteří svědkové pravěku skutečně přežít až do dnešních časů? Kryptozoologové tvrdí, že ano. V roce 1923 přinesli téměř současně do Evropy anglický cestovatel Melam a francouzský cestovatel Marquis de Châtelet zprávu o podivném létajícím tvoru, který má údajně existovat v oblasti hranic mezi Angolou, tehdejší severní Rodezií a tehdejším Kongem, dnešním Zairem, v bažinaté oblasti nazývané místními domorodci Jundu. Tento létající tvor podle popisu domorodců měl mít v rozpětí přes 2 metry, měl mít velkou, výraznou hlavu s tlamou plnou ostrých zubů a jeho hlava měla připomínat bezmasou lebku s vpadlými očními důlky. Jeho barva měla být rudá jako krev, měl mít velká kožnatá křídla a dlouhý ještěrčí ocas. Domorodci jej nazývali Kongamato, přízrak smrti, a obávali se jeho nesmírné útočnosti. Později zprávu o tomto záhadném létajícím netvoru potvrdili i další cestovatelé a v květnu roku 1978 byl dokonce zaznamenán útok těchto ďábelských saní na oddíl katanžských povstalců. Bylo nutné si položit otázku, co je to za zvíře. Prezident Mezinárodní kryptozoologické společnosti Bernard Evelman se domnívá, že by mohlo jít buď o nějakého neznámého atypického obrovského netopíra nebo kaloně. Faktem je, že tedy v té oblasti žije jeden z velmi zajímavých a takových zvláštních kaloňů, kaloň kladivohlavý s obrovskou hlavou, který také vydává velice hlučné nebo daleko slyšitelné skřeky. Další možnost, kterou jsme uvažovali, když jsme v pralesích a v bažinách Jundu byli, bylo, zda se nejedná, nebo zda by se nemohlo jednat třeba o velkého zoborožce. Tam v těch místech žije velký, přes metr dlouhý zoborožec hrubozobý, který je navíc zajímavý tím, že má jednak barva jeho zobáku je tak špinavě žlutá, což by, řekněme, mohlo vzdáleně připomínat barvu lebky. A navíc kolem oka má takový černou kruhovou skvrnu, takže z dálky pozorováno skutečně to může vypadat jako vpadlý oční důlek na bezmasé lebce. Ale přesto i zde další znaky rozhodně neodpovídají a domorodci tohoto ptáka znají velice dobře. Ale faktem je, že skutečně začátkem doby jurské existoval ptakoještěr, který popisu Kongamata odpovídá téměř úplně přesně. A byl to druh Dimorphodon macronix, který žil jak v anglické spodní juře, tak v poslední době bylo prokázáno, že žil i v Africe. Jak je dokázáno a jak prokázaly poslední paleontologické studie Roberta Beckera, byl Dimorphodon macronix mimořádně útočným zvířetem, což odpovídá také tomu, jak domorodci Kongamata popisují. Je Kongamato skutečně potomkem údajně vyhynulého prehistorického ptakoještěra anebo nějakým jiným dosud neznámým zvířetem? Tuto záhadu se nám zatím nepodařilo rozluštit. Stejně jako náš další, i když mnohem méně děsivější případ. Vypravili jsme se za ním na Srí Lanku. Příroda tohoto rajského ostrova uchvacuje svou krásou. A zdálo by se, že nás již ničím nemůže překvapit. A přesto. Mahuti ze sloních rezervací a další lidé pracující v otevřené přírodě
popisují hrůzné skřeky připomínající křik mučeného dítěte. Vydává prý je ďábelský pták. Nevíme, zda je to pouhý mýtus a pověra, anebo zda v hustých pralesích Srí Lanky se skutečně ukrývá tvor, jehož pronikavý hlas vyvolává úzkost a nahání strach. Existují jen velmi ojedinělé a strohé popisy, z nichž se dá usoudit, že ďábelský pták by mohl být některým z druhů sov, anebo vírem velkým. Četné zprávy o hrůzu nahánějících netvorech z říše zvířat přicházejí i z rozlehlých oblastí Jižní Ameriky. V deštných pralesích tohoto kontinentu se prý dodnes ukrývají nesmírně draví ještěři. Domorodci o jejich existenci vědí již od dávnověku. Vyprávějí o nich ve svých legendách a čas od času přidávají nová svědectví. Na počátku 90. let byla na jednom z přítoků Amazonky spatřena smečka poměrně malých, ale nemilosrdně útočících bestií, připomínajících ještěrky na dvou nohách. V neprostupných džunglích na hranicích Kolumbie a Ekvádoru pozorovali Indiáni podivnou šavlozubou šelmu velikosti jaguára. Předpokládá se, že mohlo jít o menší druh dávno vyhynulého rodu Smilodon, anebo o dravého vačnatce rodu Tylocosminus, který ovšem obýval Jižní Ameriku před 5 miliony let. A tak si znovu musíme položit otázku. Mohly tyto nestvůry z temnot dávnověku přežít až do dnešní doby? Závěry vědců tomu rozhodně odporují. Ale na naší planetě stále ještě existují místa, kam lidé přijdou jen zřídka. A kde by dodnes mohla žít neznámá zvířata. V červenci roku 1997 postihly Českou republiku katastrofální záplavy. Povodňový příval udeřil nečekaně rychle a s neobvyklou silou. Obrovské majetky byly zničeny a mnoha obyvatelům hrozila smrt. V desítkách prokázaných případů se o záchranu lidských životů zasloužili psi, kteří se snažili vypudit své pány z ohrožených míst, a to mnohdy daleko dříve, než se voda začala valit z úbočí. Před povodní jsem odpočíval na otovaně, a pejsek jako vždycky ležel vedle mě. A trošku jsem si zdřímnul a za nevím za jakou dobu pejsek mě chytil za ruku a táhl mě. Mně to bylo silně divný, co se to děje, poněvadž se to u něho nikdy neprojevilo. Ta agresivita, že? A pak jsem teprve pochopil, že ten pejsek, že to se mnou myslel dobře, že mě varoval před tím nebezpečím, poněvadž přišla ta povodeň, a že mě chtěl prostě potáhnout. Emil Vacek svého jezevčíka neuposlechl. Ze zatopeného domu jej na poslední chvíli museli zachraňovat vojáci. Naučit se dešifrovat varovné signály zvířat není totiž jednoduché ani pro odborníky. Ludvík Kunz z ostravské zoo po 13 let studoval chování polokrotkého rysa. Pro svůj přátelský vztah k lidem byla šelma vybrána k účinkování v dokumentárním filmu. A právě při natáčení ve volné přírodě se projevily její úžasné schopnosti předvídat počasí. Vybírali jsme místa vhodná pro natáčení. Lovecké chaty třeba pod tím Sivým vrchem nebo pod Selatínským vrchem jsou těch 1500 metrů vysoko, ale je to oblast, kde padají laviny. A byly dny, kdy on nechtěl opustit tu ubikaci, jinak chodil velice rád ven. Takže on nám ukazoval, nebo dával nám celé jasně najevo, že ten den přijde bouřka už. Jako, až to byla naprosto modrá obloha v Západních Tatrách. Vůbec jsme netušili, že za hodinu a půl, když se dostaneme do oblasti, kde ho chtěli kameramani, kde jsou vodopády, že se strhne strašná bouře. A on nám to dával všemi způsoby najevo. Byly to přesně ty dny, kdy on už dopředu věděl, dokázal odhadnout, jako to dokážou odhadnout psi a zvířata v přírodě, jako, která mají vynikající smysly, že
to je právě to období, kdy by jsme se mohli vystavit nebezpečí, že zůstaneme v lavině. Podrobit se neomylné předvídavosti zvířete se vyplatilo. Jednoho dne rys zarputile odmítal sestoupit do úzkého údolí a zabránil tak skupině filmařů vkročit na místa, kam se v zápětí zřítila lavina. František Šidelko patří k nejúspěšnějším drezérům světa pracujícím ve službách desáté múzy. Celkem připravil okolo tisíce zvířat, která se objevila ve více než 120 filmech. K jeho nejznámějším hrdinům patří pes Civil a především statečný Šarik ze seriálu Čtyři v tanku a pes. Obrovská doga Lož, která si zahrála proslulou Sábu ve filmu Pouští a pralesem, projevila notnou dávku instinktu a svému drezérovi zachránila život. Já nezapomne nikdy. Nikdy nezapomenu na práci na Sahaře v Sudánu, kde jsme natáčeli ve velmi těžkých podmínkách, uprostřed různých druhů divokých zvířat, mezi škorpiony a malými prudce jedovatými zmijemi, které se za dne vymršťovaly jako blesk z písku do vzduchu a hned se zase zabrtávaly zpátky. Pracovat v takových podmínkách skutečně nebylo lehké a bezpečné. Na místo natáčení jsme přijížděli terénními vozy, které byly schopny překonat obrovské saharské duny, a pak jsme ještě museli ujít 2 až 3 kilometry pěšky. Jednou pes, který šel vedle mne, náhle poděšeně odskočil stranou. Nechápal jsem, co se děje. Zavolal jsem Lošu k noze, protože skutečné jméno psa, který představoval Sábu, bylo Loš. On se ale jen tak díval, co vlastně chci. Zopakoval jsem výzvu Lošu k noze, pes se nehnul z místa. Říkám si, pro smilování boží, co se děje? No a udělal jsem pouze malý krok a tam, kam jsem položil nohu, byl takový malý kámen a u něj ležel pěkně vzrostlý škorpion a ihned po mně vyrazil. Já jsem vystrašeně uskočil a tehdy jsem si znovu uvědomil, jak zvířata dovedou spolehlivě varovat člověka. Když jsem volal Lošu k noze, on jakoby se mě ptal, člověče, co pak si tak hloupý, vždyť tam, kam mě voláš, je smrt. No vidíte, co vše se lze naučit od zvířat, když je budeme dobře pozorovat. Nejen čistokrevní psi, ale i ti nejobyčejnější vesničtí voříšci dovedou spolehlivě varovat lidi. Jen se musíme umět dívat a rozumět jejich reakcím. Kdybychom dokázali vždy rozpoznat, co nám chce zvíře sdělit, tak bychom unikli mnohému nebezpečí, které na nás číhá. V roce 1963 se ve Skopji na území bývalé Jugoslávie stala neuvěřitelná věc. V noci z 25. na 26. července vypukla v tamní zoologické zahradě panika. Jak později vypověděl jeden z nočních hlídačů, Borče Trojamovsky, krátce po půlnoci začala být zvířata neobvykle vzrušená. Šelmy teskně vily, anebo se za ohlušujícího řevu pokoušeli dostat ven ze svých klecí a i jindy tak hravé opice zachvátila podivná křeč. Pak jako napovel, zvířata náhle stichla a schoulila se do klubíčka. Podivný klid netrval dlouho. V 5 hodin a 6 minut udeřila na Skopji první vlna mocných otřesů země, které toto půvabné město téměř celé zničily. Zatímco nic netušící lidi zastihla smrt ve spánku, zvířata vycítila blížící se katastrofu a již několik hodin před prvním otřesem se snažila uniknout z ohrožené oblasti. Událost zaznamenaná v skopijské zoo není jediným důkazem ojedinělé schopnosti zvířat předvídat zemětřesení. Hadi vylézající uprostřed zimy ze svých děr, krysy opouštějící náhle sklepení domů, kočky a psy prchající na otevřená prostranství jsou pro obyvatele seismicky neklidných oblastí neklamným znamením blížících se otřesů země. Japonští rybáři si povšimli, že hlubinné ryby začínají vyplouvat k hladině vždy den či dva před zemětřesením. Ichtyolog Yasua Suehira na základě podobných pozorování úspěšně předpověděl podmořské otřesy poblíž ostrova Niishima.
Rozbor neobvyklých úlovků ryze hlubinných ryb odhalil kořeny staré japonské báje, podle níž je prý příčinou zemětřesení obrovská suncovitá ryba Namaju, která svými vousy lechtá dno. Jistý druh zvláštní vousaté ryby, žijící jen ve velkých hloubkách, se totiž před zemětřesením ukrývá v mělčinách v těsné blízkosti břehu a je pro obyvatele pobřežních vesnic spolehlivým varovným signálem. Naprosto nejspolehlivějším prognostikem nadcházejících otřesů země je amurský sumec Paracelurus azotus. Jeho rostoucí nepokoj odhalí nebezpečí již 20 hodin předem. Stovky seismických stanic hlídající neklidné hlubiny země po celém světě zatím na takový výkon nestačí. Dosud se žádné z nich nepodařilo přesně určit, kdy a kde k zemětřesení dojde. Šanci by proto měly dostat i živé seismografy. Jeden z nejoriginálnějších dlouhodobých výzkumů je prováděn v osadě Ořelec na západě Polska. V malé soukromé laboratoři zde rolník Jan Labovsky již déle než 20 let zkoumá pavouky. Den co den, každé 2 hodiny mezi 6 ráno a 2 v noci, přichází zkontrolovat baňky s pozorovanými exempláři. Pavouci totiž patří k nejklidnějším tvorům na světě, dlouhé hodiny se ani nepohnou. A začnou-li být náhle velmi aktivní, nevěští to nic dobrého. Kdesi na světě se země chystá otřást v základech. Z každého předešlého dne vím, kde se pavouci nacházeli, jakou zaujímali v baňce polohu. Jestliže se jejich pozice změnila, tak si to poznamenám. Velkou roli přitom hrají tady tyto paměťové značky, které mi ulehčují pozorování. Jan Labovsky pečlivě zapisuje změny v reakcích pavouků, sestavuje týdenní a měsíční grafy jejich pohybů a srovnává je s údaji seismologů. Schoda je neuvěřitelně vysoká. Pavouci začínají nervózně pobíhat vždy několik málo dní před zemětřesením. Podle míry jejich vzrušení se dá soudit, jak bude nadcházející úder silný. 8 až 10 hodin před prvním otřesem jejich aktivita náhle slábne. Podle doložených záznamů zcela spolehlivě upozorňovali na zničující zkázu v Arménii, Iránu, na jihu Itálie i v jiných zemích. A tady máme graf, jak se pavouci chovali před zemětřesením v Americe, v Kalifornii. Aktivita se zpočátku pohybovala mezi 0 a 5 stupni. Náhle se prudce zvýšila a následovala vlna otřesů. Tady je zemětřesení v Číně, po něm nastal pokles aktivity a v zápětí přišly nové vzruchy před úderem v Kalifornii. Zde je záznam o silném podmořském zemětřesení v Nové Guineji. Ještě před jeho vypuknutím u mne natáčel televizní štáb RTL. Nikdo neměl tušení, co se chystá, a já jsem už upozorňoval, že pavouci projevují velký nepokoj. Prokazatelně o několik dnů dříve byli silně vzrušeni. Myslím, že je nutné hledat cestu, jak tyto varovné signály využít. Jestliže pavouci vědí o zemětřesení s předstihem, musíme se ptát, odkud mají tuto informaci. Možná se nachází kdesi v seismickém obrazu dané oblasti, ale my nevíme, jak ji získat. Bude tedy zapotřebí provést další bádání a analýzy. Hádanku, jakým způsobem zvířata získávají informace o nadcházejícím nebezpečí, se pokoušeli rozluštit již staří Číňané. Jedna z teorií předpokládá, že pavouci prostřednictvím delikátně jemných nití svých pavučin snímají i ty nejmenší záchvěvy zemské kůry a spolehlivě tak vycítí rostoucí napětí. Podle další hypotézy se před zemětřesením ozývají zvuky, které lidské ucho neslyší. Četné druhy zvířat mají ale mnohem větší sluchový rozsah než člověk a zaznamenávají i zvuky o velmi vysokých nebo nízkých kmitočtech. Ryby zase jsou citlivé i na malé změny zemského magnetického pole před nadcházejícími otřesy. Proč nás ale zvířata dokáží varovat i před zdánlivě zcela nepostižitelnými katastrofami? Zůstává nadále tajemstvím.
některých jezerech údajně žijí obludná zvířata. Domorodci o nich vyprávějí neuvěřitelné zkazky. Hrozivá hlava se prý náhle vynoří nad hladinu a pohltí nic netušící oběť. Jindy obrovské tělo nestvůry vyvolá vlny a převrátí loďky rybářů. Jsou to jen pouhé legendy, nebo se v temných vodních hlubinách skutečně skrývají záhadné příšery? Činy představuje druhou největší přírodní vodní plochu v Malajsii. Je to komplex 12 jezer spojených řekou a četnými kanály. Člověk zde brzy získá pocit, že se jakýmsi zázrakem přenesl zpět do pravěku. Z bažin a pobřežních mělkých vod vyrůstají pahýly uhnilých kmenů a vysoké stvoly rákosu. Vzduch víří obří hmyz. Podél zatopených křovin plavou velké goany. Civilizací dosud nedotčená krajina je královstvím zvířat. V příšeří husté džungle se skrývají medvědi, tapíři, jeleni a tygři. Košaté koruny vysokých stromů obývají siamangové a početné kolonie opic. Složitý labyrint přírodních kanálů, říček a četných zátočin vytváří dokonalé možnosti úkrytu i pro velké vodní živočichy. Zoologové zde objevili přes 80 druhů sladkovodních ryb. Některé z nich dosahují délky téměř 3 metrů. Příslušníci kmene Ďakun, kteří žijí na břehu jezera, tvrdí, že pod hladinou se skrývá ještě daleko mohutnější zvíře. Ohromný ještěr s hadím tělem, Naga serigumum. Proto ještě dříve, než rybáři vyjedou na jezero, šaman provádí magický rituál. Zpěvem a zaříkáváním zahání zlé duchy, Hantu, a prosí o ochranu před tímto nebezpečným králem vodní říše. Zvláště za soumraku a v noci lze prý na hladině zahlédnout protáhlý hnědozelený trup draka a někdy i jeho hrozivě vztyčenou zubatou tlamu. Rak Idiris žije na jezeře Činy přes 40 let. O tajemném zvířeti slýchával od dětství. Na vlastní oči ho spatřil v roce 1999. Plul jsem s nákladem do Melaje, když jsem zahlédl, jak cosi dlouhého zvolna krouží okolo člunu. Obsalo to veliký oblouk a zmizelo tamhle u toho břehu, přesně tam. Neviděl jsem nic, jen kola na hladině. Chvíli byl klid. Pak se o pár desítek metrů dále vynořila hlava podivného zvířete. V zubaté tlamě kmital jazyk. Dlouhý krk se na okamžik tyčil více než metr nad hladinou. Potom zvíře rychle odplulo. Tělo přitom stáčelo do hrbů. Voda vždy vysoko vyšplíchla, když se trup do ní vlnovitě nořil. Záhadou jezera Činy se zabýval deník The Straits Times, který otiskl výpovědi 4 dalších svědků. Jeden z nich draka namaloval. Obraz prý věrně vystihuje podobu zvířete. Okolo 10 metrů dlouhé šupinaté tělo má nahnědlou barvu. Hrdlo je zřetelně světlejší a jeho kůže vykazuje jinou strukturu. Protáhlé hlavě vévodí výrazné, temně zbarvené oči. Hadovitý trup nemá žádné končetiny či ploutve, nebo jsou tak krátké, že se nedají rozeznat. Množství zaznamenaných pozorování naznačuje, že vodní drak není bájným stvořením z domorodých legend, ale naprosto konkrétním živočichem. Nedostatek informací ale nedovoluje spolehlivě určit druh. Jde o zcela neznámé, vědecky dosud nepopsané zvíře,
nebo pouze onotně přerostlý exemplář některého z tradičních obyvatel zdejšího pralesa. Právě v Malajsii žije jedno z nejtajemnějších zvířat naší planety, gaviál sundský. Doktor Pavel Moucha ze zoologické zahrady v Dvoře Králové nad Labem se úspěšně zabývá chovem těchto vzácných živočichů. Gaviál sundský, nebo taky správně i dneska český, tomistoma úzkohlavá, žije v Malajsii, na Sumatře, na Borneu, krokodýl, který může měřit až 4,5 metru, běžnější jsou ale velikosti do té 4 metrů. Vyznačuje se těmi úzkými tělistmi, které mu slouží vlastně chytání ryb, což je jeho hlavní potrava. Žije ve sladkých jezerech, poblíž řek, skrytě, v pobřežní vegetaci. Pramálo se to o nich ví, je to vlastně jeden z nejméně známých krokodýlů ze všech 22 druhů krokodýlů, které na světě známe. Je to řada tajemství kolem života v tom místním úzkohlaví. Může být neznámé zvíře z jezera Činy neobyčejně velkým gaviálem. Domorodci to vylučují. Gaviál se pyšní nádhernou, typicky krokodýlí kůží, zatímco vodní drak je šupinatý. Navíc jeho ploskou hlavu neukončují tak výrazně úzké čelisti, jaké má gaviál. Štíhlý, pohyblivý trup připomíná spíše hada než ještěra. Skrývá se právě v tomto popisu možné řešení záhady. V pralesích na březích Činy žijí obrovské krajty mřížkované. Není některý zvlášť velký exemplář tohoto plaza zaměňován za nestvůru z jezera? Krajta mřížkovaná obývá mokřady poblíž velkých řek, veletoků. Živí se většími hlodavci, ptáky. A je to vlastně nejdelší had, protože její délka přesahuje až přes 9 metrů. Může vážit až 150 kg. Je výborný plavec, dokáže překonávat vlastně i ty široké, prudké řeky, takže v tom toku loví, že loví zvířata na mělčinách, takže často velice suté vody točí. Pro krajtu mřížkovanou je voda přirozeným živlem. Vydrží v ní celé hodiny a dovede přeplavat i několikakilometrovou vzdálenost. Svým vzhledem a způsobem života se krajta podobá nestvůře, kterou pozorují ďakunové. Není tedy drak z jezera Činy ve skutečnosti velkou krajtou, která občas cestuje po hladině? Ďakunové tuto možnost popírají. Říkají, že vodní drak má kůži bez vzoru a také jeho hlava je daleko větší než hadí. Navíc má tlamu osazenou řadou ostrých zubů. Rozdíl je také ve způsobu pohybu. Zatímco krajta se na hladině hadovitě vlní, naga stáčí tělo do hrbu. Jedná se tedy zřejmě o zcela jiné zvíře. Otázkou zůstává, jaké. Podle jedné odvážné teorie jde o vzdáleného příbuzného pravěkých plesiosaurů. Tito druhohorní plazy disponovali zvláštní stavbou těla. Měli zavalitý trup, z nějž vyrůstaly masivní ploutve. Až 7 metrů dlouhý úzký krk se mohl hadovitě vlnit nebo dokonce i stočit. Poměrně malá tlama byla vyzbrojena špičatými zuby, které u některých druhů přečnívaly přes protilehlou čelist. Plesiosauři ovšem vymřeli už před 80 miliony let. Navíc žili v mořích a nikoli v jezerech. Mohli v odlehlých koutech naší planety přečkat dodnes a přizpůsobit se novým podmínkám? Sladkovodní plesiosaury konkrétně neznáme a
těžko si představit adaptaci, velice rychlou adaptaci mořského prostředí na prostředí sladkovodní. Vyžaduje to velké fyziologické změny organismu a v podstatě by to mělo i dopad zřejmě na anatomii celého zvířete. Vědci připomínají i další důležitou okolnost. Aby nedocházelo k degenerativním změnám, musela by přežít větší skupina zvířat. A to je problém. Jezero Chiny je sice obrovské a tak zarybněné, že skýtá dostatek potravy i pro početnou populaci velkých zvířat. Ale jeho největší hloubka jen málo kde přesahuje 5 metrů. Monstra s masivním plesiosauřím tělem by zde jen obtížně nacházela vhodný úkryt. Zvířata s úzkým hadím trupem by ale v takovém prostředí zdárně obstála. To přivedlo některé kryptozoology k domněnce, že je nutné pátrat po jiném druhu prehistorických vodních živočichů, především po předchůdci dnešních veleryb a delfínů. Doktor Košťák i tuto verzi odmítá. V případě výskytu neznámého tvora připadá v úvahu ještě skupina kytovců, konkrétně tvor zvaný Basilosaurus, v moderní systematice se jmenuje spíš Zeuglodon. Tento kytovec byl dlouhý několik desítek metrů, měl poměrně štíhlé tělo, velkou lebku s řadou velice ostrých tvarovaných zubů a je to opět slepá vývojová linie velkých kytovců, která ještě během starších třetích hor vymírá. Je nesmírně podivné, jak se popis monstra z jezera Chiny shoduje s podobou neznámých vodních tvorů z jiných částí světa. Zde je portrét draka a toto zvíře spatřil malíř Harald Milgaard v roce 1935 na švédském jezeře Stursjö. Vzrušující zprávy o podobném neznámém zvířeti přicházejí také z povodí řeky Mahakam na Kalimantanu. Domorodci mu říkají Pesut. Z temene jeho malé hlavy vyrůstají 2 mohutné laloky. Asi 9 metrů dlouhé tělo pokrývají zelené a žluté šupiny. V mnoha jihoasijských svatyních nalézáme sochy dalších záhadných tvorů. Dobře lze rozpoznat šupinatý trup, světlejší krk a jakousi hřívu obklopující hlavu s velkými zuby. Na území Blízkého východu byly vykopány 3000 let staré hraniční kameny Kuduru. Také na nich nacházíme obraz tajemného hadovitého monstra. Jsou to vše pouhé náhody, nebo výmluvná svědectví, v nich začínáme neodbytně tušit stín onoho neznámého zvířete. Klonku 20. století se na několika místech střední Evropy objevily podivné světelné úkazy. Nízko nad zemí visela jasně svítící oblaka. Chodce v lesích děsily dlouhé pásy rudé mlhy a koruny stromů pokrývala perlivě žlutá záře. Neobyčejné reje tajemného světla pozorovaly desítky důvěryhodných svědků. Thank you.
Nedaleko Kutné hory v malebné vesničce Bahno žije rodina Samkova. Jednoho letního večera klid jejich domu narušil velmi neobvyklý jev. Tak já jsem seděl asi tady v těch místech, díval jsem se na televizi, bylo to na večír 14. srpna 95, mohlo být nějak po asi 8. hodině. Venku bylo takový slabý přítmí a najednou pro mě přišla manželka a říká mi: Pepiku, pojď se podívat, venku se děje něco strašlivě zvláštního. Otevřu tohle okno, takhle, víte, a teďka to vidím, tadyhle na tom smrčku tam, jak je tam dál, tadyhle na tom. A křičím: Bože, pojďte sem hodem, tady se něco děje hroznýho. Tak jsme se dívali z okna, byla tam zlatá záře na každém stromě, jako kdybyste na vrchol stromu položili skleničku, to bylo celý zlatý a jakoby to perlilo, opaliskovalo jakoby. Ono to bylo, víte, takhle, jako když moždíš veliký, nasadíte zlatý na ty vršky. Přecházelo to takhle z jedné ty části těch borovic nebo těch smrčků na druhou. Bylo to krásně zlatý, pak když to přišlo takhle do prostředka toho lesa, tak najednou zbělel úplně jeden kmen jednoho stromu tam v prostředku. A co bylo zvláštní teda, že bylo absolutní bezvětří a ten strom se začal takhle kejvat z jedné strany na druhou. A ještě jedna zvláštnost, že ten strom vlastně až od země až nahoru byl jako průsvitný úplně bílou barvou. Bylo to něco krásného takového, když je, jako když se dělá nějaká velká mlha bílá, tak ten strom takhle vypadal. Ano, jak říká manžel, ten jediný strom se hejbal ze strany a ty ostatní stromy stály a bylo naprosto ticho. Chvilku na to koukáme, tak 10 minut, 12. A najednou všecko se to takhle jako stáhlo a tamhle, jak vidíte ten, sám jak je ten kříž na tu trať, jo, tak tam taková hrozná široká záře šla pryč. A to bylo všecko. Hledajte, tenhle ten prostřední mezi těma. Tady jak je a tadyhle ten prostřední. Po tajemné záři nezůstaly žádné viditelné stopy. Stromy neměly ulomené větvičky ani ožehnutá místa na kmenech. Co se tedy onoho večera objevilo nad těmito lesy? Byla to pouhá hra světla po západu slunce, neznámý atmosférický jev nebo odlesk nějakého umělého zdroje? Helena Samková zdůrazňuje velmi neobvyklé vlastnosti pozorovaného úkazu. Bylo to jako když vezmete veliký moždíř ze zlata a nasadíte to takovej asi tak 2 metry, 2,5 metru, že ono se to neodhadne. Jako když to nasadíte na celou tu špičku, každej zvlášť, a dělalo to na mě dojem teda, že to je ze zlata, silného zlata, nebylo to nějaký průhledný. Tajemné světelné úkazy se opakovaně objevily i v Polsku. V Niepolomickém pralese na terénu nazývaném Kozí hůrky pluly mezi stromy jasně planoucí obláčky. Záhadná záře visela nízko nad zemí a někdy zvláštním způsobem reagovala na lidskou přítomnost. Před blížícím se člověkem ustupovala, ale odcházejícího začala pronásledovat. Řádění přelétavých světel vyvolalo v místních obyvatelích strach. Jedni nabyli přesvědčení, že v lese straší, jiní, že je to dílo mimozemské civilizace. Jev nabyl obrovských rozměrů a vzbudil značný zájem místních i zahraničních médií. Dva krakovští vědci, Josef Žichovský z Pedagogické akademie a Mariusz Kolber z Jagellonské univerzity, se pokusili záhadu svítícího lesa objasnit.
Znajdujeme se na skraju pušče Něpolomické. Nacházíme se na okraji Něpolomického pralesa, nedaleko městečka Něpolomice, kde ve 40. letech bylo zastřeleno a pohřbeno několik tisíc lidí. Přímo na tomto místě je pochováno na 700 Židů, kteří sem byli přivezeni z okolních vyhlazovacích táborů a popraveni. Oběti leží v masovém hrobu v nevelké hloubce, v písčitém podloží. Doktor Žichovský se domnívá, že právě toto obrovské množství mrtvých těl, pohřbených na jednom místě, je pravou příčinou zdejších světelných úkazů. Poněvadž v kostech člověka je okolo 1%. Protože lidské tělo obsahuje okolo 1% fosforu, nacházejí se zde stovky kilogramů tohoto prvku. Fosfor shromážděný v kostech se přirozeným způsobem okysličuje a přichází do celého prostředí. Při zkoumání podloží jsme zjistili, že se zde v nebývalé míře vyskytují fosfity a sloučeniny fosforu s těžkými prvky, jako je měď, zinek a chrom. Opakované rozbory půdy, vody a vegetace tento překvapivý poznatek potvrdili. V celé lokalitě je neobvykle vysoké množství těžkých prvků. Odkud se tu vzali? Za prvé jsou to nábojnice, kterými byly oběti zastřeleny. Ale je možné, že svou roli sehrály i splodiny z huti, která stojí několik kilometrů odtud. Je těžké rozlišit, nakolik zvýšený obsah těžkých prvků ovlivnila huť a nakolik náboje. Nejsou to velká množství, jen několik miligramů na kilogram, ale dostačující, aby zde takové fosfity mohly vzniknout. Nový průzkum odhalil, že z pohřbených těl se do prostředí uvolnili více než 2 tuny fosforu. Ten se váže s přítomnými těžkými kovy a díky specifickému složení podloží vystupuje v podobě plynů ze země do ovzduší. To měšanine gazu, fosfor jak... Myslíme si, že právě tyto plyny jsou příčinou zdejších záhadných světelných jevů. Jejich směsice je totiž lehce hořlavá a při okysličení i v přírodních podmínkách samozápalná. V procesu naturálním nastupuje utlenění těch gazů v tom środowisku. Jednoduše řečeno, za určitých podmínek se oblak plynů vznítí, začne jasně fosforeskovat a vyvolává dojem zářícího přízraku. Proč ale k tomu dochází jen s příchodem noci? Proč právě po západu slunce? Především proto, že ze země začíná rychle vyzařovat teplo. Vzniká takzvaná inverzní vrstva, čili dochází k ochlazení od podloží a vytvoření teplejší vrstvy vzduchu nahoře. Plyny nestoupají výš ke korunám stromů, zdržují se na určité výšce, asi ve výši hlavy člověka. Postupně narůstá jejich koncentrace. Vytváří se oblak, který houstne. A když koncentrace plynů dosáhne odpovídající úrovně, oblak se vznítí. V postaci dvufosfiny, fosforiaku i vodoru. Někteří očití svědci jsou ovšem přesvědčeni, že tajemné světlo způsobuje spíše nějaký výboj energie, něco na způsob blesku. Doba trvání úkazu a tvar zářících oblaků to ale spolehlivě vylučují. Mariusz Kolber úkaz pozoroval na vlastní oči. Byl rok 2000, marec. V březnu roku 2000 jsme se vydali se skupinou vědců z naší univerzity do Něpolomického pralesa. Mezi námi bylo několik skeptiků, kteří nevěřili tomu, co se tady odehrává. Asi hodinu před půlnocí jsme procházeli touto alejí. Zhruba v polovině cesty jsme spozorovali neobyčejný jev. Červenomodrý oblak, který se pohyboval zvolna terénem.
Když jsme se přiblížili, ukázalo se, že oblak projevuje jistou inteligenci. Světlo zjevně reagovalo na lidskou přítomnost. Blížilo se a v zápětí vzdalovalo od skupiny. Mariusz Kolber je přesvědčen, že to způsobuje statická elektřina na povrchu oblaku, kterou přitahuje biopole člověka. Je tedy záhada niepolomického pralesa definitivně vyřešena? A můžeme stejným způsobem vysvětlit podivné světélkování, které pozorovala rodina Josefa Samka? Nacházejí se také zde dosud neobjevené masové hroby? Osada Bahno leží jen několik kilometrů od hradu Sion, posledního útočiště Jana Roháče z Dubé. V okolí došlo k několika krvavým bitvám, které si vyžádaly řadu obětí. Nevíme ovšem, zda padlí bojovníci byli pohřbeni na jednom místě. Za to v nedaleké Kutné Hoře a jejím okolí se nacházel obrovský hřbitov. Mimo jiné na něm byla uložena těla zemřelých za morové nákazy v roce 1318. Odhaduje se, že šlo minimálně o 30 tisíc lidí. Navzdory časovému rozdílu více než 6 století byl způsob pohřbení obdobný jako v Niepolomicích. Mrtví nespočívali v rakvích, leželi zahrabáni jen několik desítek centimetrů pod zemí. Je jeden z těchto mělkých hrobů i v osadě Bahno? Pokud ano, proč se úkaz neobjevil již dříve a nikdy se neopakoval? Místní půda má nesporně unikátní vlastnosti. Jak potvrdili výzkumy, právě tudy vede uranová žíla. Sehrála tato okolnost nějakou roli? Nebo pro vznik tajemného světelného jevu musíme hledat zcela jinou příčinu? Když to manželka druhý den vyprávěla v práci kolegyni, to, co jsme viděli spolu ten večer, tak její kolegyně jí říkala, že shodou okolností zrovna asi tak v tu dobu seděla se svým manželem na balkóně, podotýkám, že to v Kutné Hoře asi 13 kilometrů odtud, a dívali se směrem tady na to, směrem na to bahno a viděli jakousi záři nebo kužel světelný, který padal jako z nebe dolů tady nad těma lesama někde. Takže jestli to s tím mělo nějakou spojitost nebo nemělo, pán Bůh ví.